Já jsem velmi vděčen prezidentu Bushovi, že přijel na tento summit Aliance o den dřív, aby uskutečnil cosi jako pracovní návštěvu České republiky. I am very grateful to President Bush for coming to the present NATO summit one day earlier in order to pay some kind of a working visit to the Czech Republic. Je to už třetí americký prezident ve funkci, který nás v posledních 13 letech od pádu železné opony navštívil a myslím, že to dostatečně vypovídá o kvalitě našich vztahů. He is the third president of the United States who has come to visit us in the 13 years since the collapse of the Iron Curtain. And I believe that this is a telling feature of the quality of our relationship. Dotkli jsme se v našem prvním hovoru, který právě skončil, dotkli jsme se několika témat, i když zdaleka ne všech, kterých bychom chtěli. In our first conversation that has just ended, we have touched upon several issues, although, of course, not on all the issues that we would like to discuss. Pan prezident vyložil postoj Spojených států ve věci Iráku a já jsem dal najevo, že se domnívám, že budou-li, jakože určitě budou na půdě Aliance rozpravy o tomto tématu, pak, že by výsledek těch rozprav bylo dobré, kdyby se promítnul i v nějaké podobě do závěrečných dokumentů. President Bush explained the position of the United States on Iraq, and I made it clear that I believe that if this issue is discussed within the NATO deliberations, as it obviously will be, that I would deem it desirable if the outcome of this discussion was reflected in some way in the final documents. Dotkli jsme se i tématu transformace Severoatlantické aliance a myslím, že mezi námi byla v této věci naprostá shoda. We also raised the subject of transformation of the North Atlantic Alliance, and I believe that there was full agreement between us on this matter. Pokusil jsem se pana prezidenta přivítat srdečně. Chystám se srdečně přivítat všechny další hosty nadcházejícího setkání a snad to srdce, co se vznáší nad Pražským hradem, lze chápat jako znamení této srdečnosti, s níž nejen já, ale Česká republika přijímá tolik významných hostů. I have made every effort to extend a truly cordial welcome to President Bush, and I will extend an equally cordial reception to all the prominent guests coming to this summit. Perhaps the heart that is now shining above Prague Castle may represent a sign of this cordiality with which the Czech Republic and me personally receive the distinguished guests coming to the summit meeting. Well, Mr. President, thank you for your hospitality. I want to thank you, and I want to thank the Czech people for welcoming not only me and our delegation, but welcoming many of the leaders of the world to a city which is recovering from devastating floods. Prezidente, děkuji vám za vaši pohostinnost a chtěl bych vám poděkovat, že jste pozval mě i naši delegaci do města, které se teprve nyní zpamatová z těch hrozných zátop. The fact that you were able to host us in such fine fashion speaks to the great character of the Czech people. To, že jste schopni pořádat tento summit, svědčí o fantastickém charakteru českého lidu. And speaking about character, your life has shown that a person who dedicates himself to freedom can literally change the course of a nation, and change the course of history, and I'm honored to be in your presence again. A když hovořím o charakteru, vaše postava ukazuje, že člověk, který věnuje svůj život svobodě, může změnit charakter celého národa a jsem velice poctěn, že jsem vaším hostem. The people of the Czech Republic must understand that your president is greatly admired in America.
České republiky si musí uvědomit, že jejich prezident je velice obdivován v Americe. I'm proud to call you friend. Jsem velice hrdý, že vás mohu nazývat svým přítelem. Before I make a few comments, I do want to say something for domestic consumption, if that's all right with you. Než řeknu pár komentářů, ještě bych se zmínil o něčem pro domácí spotřebu, pokud mohu. Yesterday, the United States Senate voted overwhelmingly to better protect America and voted overwhelmingly to help people find work. And I want to thank the members of the United States Senate for working with this administration to do the right thing for the American people. Včera Senát Spojených států hlasoval, aby pomohl lépe chránit Spojené státy, aby také jim zajistil více pracovních příležitostí, abych využil tuto příležitost, abych jim zde za to poděkoval. And tomorrow we vote on whether or not to expand NATO. A zítra budeme hlasovat o tom, zda rozšíříme NATO nebo ne. I strongly support a Europe which is whole, free, and at peace. Já silně podporuji Evropu, která existuje jako celistvá, svobodná a žije v míru. I welcome the idea of countries joining NATO whose history has taught them the need to protect freedom at all costs. A vítám myšlenku, že do NATO vstoupí země, jejichž historie je naučila bránit svobodu za každou cenu. Countries whose admission to NATO will invigorate our alliance. Vstup zemí do NATO, jejich členství zde posílí naše spojenectví. The admission of these countries will not only help us militarily achieve peace, but the admission of these countries will affect the soul of this most important alliance. Členství těchto zemí nejenom vojenským způsobem pomůže docílit mír, ale také posílí duši tohoto spojenectví. We did talk about Iraq. Hovořili jsme také o Iráku. There is universal recognition that Saddam Hussein is a threat to world peace. Existuje univerzální poznání, že Saddam Hussein je hrozbou míru. There's clear understanding that he must disarm in the name of peace. Jasně rozumíme tomu, že ve jménu míru je třeba tohoto člověka odzbrojit. We hope he chooses to do so. A doufáme, že se rozhodne to udělat. Tomorrow we'll discuss the issue. Zítra o této otázce budeme hovořit. We'll consider what happens if he chooses not to disarm. Zamyslíme se nad tím, co udělat v případě, že by se odmítl odzbrojit. But one thing is certain, he'll be disarmed one way or the other. Ale jedna věc je jistá, odzbrojen bude ať tak či onak. In the name of peace. Ve jménu míru. We also talked about NATO capabilities. Také jsme hovořili o možnostech NATO. We recognize it's a hard task to change the military strategy of this important alliance. A uvědomujeme si, že změna vojenské strategie této důležité aliance je náročná. As I explained to the president, I've tried eliminating some weapon systems in the United States. Jak jsem vysvětlil prezidentovi, já jsem se snažil eliminovat určité zbrojní systémy ve Spojených státech. It is a difficult job. Je to náročný But úkol. it is a necessary job to transform our strategy, our military strategy, to meet the true threats we face. Ale je to nutný úkol, který musíme provést proto, abychom provedli transformaci, abychom mohli čelit novým hrozbám. The enemy is not Russia. Nepřítelem není Rusko. The enemy is global terrorists who hate freedom. Nepřítelem jsou globální teroristé, kteří nenávidí svobodu. And together we can work to defeat that enemy A společně můžeme pracovat na tom, abychom tohoto nepřítele porazili. in the name of freedom. Ve jménu svobody. So, Mr. President, thank you for having us. Takže, pane prezidente, děkuji za vaše historic pozvání. Jsme rádi, že jsme zde. In a historic city, V historickém městě. in a historic country led by an historic figure. A v historické zemi, která je vedena historickou postavou. We'll answer some questions. A nyní zodpovím otázky. Yeah, the first one, Czech radio, please. Jednu otázku krátkou pro prezidenta Bushe, jednu pro prezidenta Havla. Pro prezidenta Bushe. Pane prezidente, řekl jste mnoho vznosných slov. Česká republika je 3 roky členem NATO, spojencem Spojených států. Jsme dobrým spojencem, počítáte s námi pro případnou válku v Iráku. Pro českého prezidenta Havla. Pane prezidente, je tomu 12 let, co jste se setkal s otcem nynějšího prezidenta Spojených států, Georgem Bushem starším. Teď se setkáváte s jeho synem. Vztahy, respektive situace v České republice ve Spojených státech se radikálně změnila. Změnily se i vztahy obou zemí po těch 12 letech. I have one question for President Bush and a second question for President Havel. President Bush, you have said some lofty words here. The Czech Republic has been Some what? lofty words.
The No Czech one's ever Republic. accused me of being a poet before, but thank you. Nikdo mě ještě předtím neobvinil z toho, že bych byl básník. The Czech Republic has been a member of NATO for 3 years now. For 3 years we have been an ally of the United States. Are we, to your mind, a good ally? And do you count on us in a war with Iraq? And the question for President Havel. 12 years ago, you met in these halls with the father of the present United States President, George Bush the elder. Now you are meeting with his son. The situation both in the Czech Republic and in the United States has changed fairly substantially in those 12 years. Have the relations between the two countries changed as well? Well, first, the Czech Republic is not only a good ally, it's a great ally. Za prvé, Česká republika není jenom dobrý spojenec, je to vynikající spojenec. I can say that with confidence because I've heard the president speak about this country's commitment to freedom and peace. A mohu to říci s důvěrou, protože jsem slyšel vašeho prezidenta hovořit o odhodlání této zemi zajistit svobodu a mír. And the first test of that friendship came right after September the 11th. A první test tohoto přátelství přišel hned po 11. září. The world for our country changed on September the 11th. 11. září se svět pro naši zemi změnil. And the Czech Republic responded quickly. A Česká republika na to reagovala rychle. Secondly, as to Iraq, it's very important for our nations as well as all free nations to work collectively to see to it that Saddam Hussein disarms. A co se týče Iráku, je důležité pro naše národy, ale i další národy, abychom kolektivně pracovali na tom, abychom zajistili odzbrojení Saddáma Husajna. If the collective will of the world is strong, we can achieve disarmament peacefully. Pokud kolektivní vůle světa bude silná, podaří se nám zajistit toto odzbrojení mírovým způsobem. However, should he choose not to disarm, the United States will lead a coalition of the willing to disarm him. And at that point in time, all our nations, we will consult with our friends, and all nations will be able to choose whether or not they want to participate. Pokud se ovšem nerozhodne odzbrojit mírovým způsobem, budeme mít koalici dobrovolníků, kteří povedou útok proti němu a bude záležet na něm, zda se rozhodne odzbrojit nebo ne. A také, kdo se rozhodne k této koalici připojit nebo nikoli, bude záležet na těchto národech. S prezidentem Bushem seniorem jsme se setkávali ve velmi dramatických dnech, navázali jsme dobré přátelství a stýkáme se dodnes. Dvakrát jsem ho už jako neprezidenta navštívil v Kennebunkportu. Já doufám, že po té, co mi skončí moje funkční období, což bude brzy, bude i nadále existovat přátelský vztah s Bushem juniorem. Naše vztahy mezistátní podle mého mínění se nejen postupně zlepšily, upevnily, ale především a hlavně se staly čímsi samozřejmým, speciálně pro mladší generace. Je tady, myslím, stav takové velké vzájemné důvěry. President Bush the elder and I met during very dramatic times, and we have forged a lasting bond of friendship. In fact, I twice visited him at Kennebunkport after he left office. And I trust that after I leave office, which will be quite soon, my friendship with George Bush the younger will continue just as well. As for the relationship between our two states, I believe that they have not only been gradually improved and have grown stronger, but they have developed into something that is actually taken for granted now, especially by the younger generation. And I believe that we do share a great deal of mutual confidence indeed. Right. Mr. Ron Fournier from the Associated Press. Mr. President, you just talked about the collective will of the world, and on Monday, in Czech TV, you said you hope NATO comes along. You hope what? You said that you hope NATO comes along with you as Saddam Hussein to disarm one way or another. And yet I don't hear any discussion about NATO collectively taking up arms against Iraq should war be necessary. Why is that? Why settle for just niche contributions from individual allies? And also, what role do you see Germany taking? What role did I see? What role do you see Germany taking? Yeah.
Well, first, thank you for the if we should go to war against Iraq. War is my last choice, my last option. I hope we can do this peacefully. Pokud bychom válčili proti Iráku, válka je poslední volbou, kterou bych chtěl použít. Chceme to zajistit mírovým způsobem. It is possible that Saddam Hussein gets a message that we're serious about disarmament and he should fully disarm. That's possible. Je možné, že Saddamu Husajnovi dojde, že to myslíme opravdu vážně s tím odzbrojením a odzbrojí se mírovým způsobem. To je možné. The possibility becomes more real if he understands that there is a true consequence Tato možnost bude skutečnější, pokud on si uvědomí, že budou existovat for his skutečné failure to disarm. následky, pokud se neodzbrojí. And there is a true consequence. There's a serious consequence as the UN resolution addresses. A existuje zde následek, velice závažný následek, který řeší rezoluce OSN. Now you asked about two different parts of NATO. First, by niche, I mean that in order for there to be an effective NATO, some countries can specialize and provide excellence. And a classic example is the Czech Republic's ability to deal with biological weapons, the aftermath of a biological weapon attack. The Czech Republic is one of the very best in the world at a chemical and biological response capability. Vy jste hovořil o specializaci v rámci NATO a možnosti efektivních zásahů právě díky této úzké specializace. Krásným příkladem této specializace je Česká republika, která má vynikající odborníky na likvidaci následků biologických zbraní. Jsou to jedni z nejlepších odborníků na celém světě. And that's what I was referring to when I talked about the capacity of each country to contribute a part of an effective strategy, a military strategy as we head into the 21st century. A to jsem měl na mysli, když jsem hovořil o tom, že každý národ má přispět drobnou efektivní součástí této vojenské strategie k době, kdy směřujeme do 21. století. It's a vision which is yet to be implemented. Tato vize samozřejmě ještě But musí it's a být vision which will be implementována, discussed here in Prague. ale budeme o ní zde v Praze diskutovat. Of course, the key reason we're here is to talk about NATO expansion. Hlavní důvod, proč jsme zde, je, abychom si pohovořili o rozšíření NATO And the benefits of NATO expansion, a o výhodách, které z toho plynou. not only to encourage the spread of freedom in Europe, Nejenom abychom podpořili rozšiřování svobody v Evropě, but also to be able to deal with the true threats we face in order to defend our freedoms. ale abychom také byli schopni čelit hrozbám, před kterými stojíme, abychom uchránili naši svobodu. And my answer as far as Iraq goes is exactly what I said previously. If the decision is made to use military force, we will consult with our friends, and we hope that our friends will join us. A co jsem řekl o Iráku, to platí, pokud bude nutno použít hrozbu, provedeme konzultace s našimi přáteli a budeme doufat, že se k nám připojí. And as to Germany's role, it's a decision Germany will make, just like it's a decision the Czech Republic will make, just like it's a decision Great Britain will make. It's a decision that each country must decide as to how, if and when they want to participate and how they choose to participate. But the point is that we will have plenty of consultations with our friends. A co se týče Německa, záleží na Německu, jak se k tomu postaví. Podobně to bude i rozhodnutí České republiky nebo Velké Británie. Každá země se rozhodne o tom, zda a kdy a jak se připojí. Budeme o tom mít zde hodně diskuzí. Czech television, please. Michal Kubal, Česká televize. Otázka pro pana prezidenta Bushe a pro pana prezidenta Havla. Pro pana prezidenta Bushe, co se podle vás změní po pražském summitu NATO v euroatlantických vztazích? Co budou Spojené státy očekávat od NATO a naopak, co můžou spojenci z NATO očekávat od Spojených států? A otázka na pana prezidenta Havla. Očekáváte nějaký závazek ke společné akci proti Iráku? Budete to navrhovat? Again, one question for President Bush, the next question for President Havel. President Bush, what do you expect will change after the Prague NATO summit in the Euro-Atlantic relationship? What will be the United States expecting from NATO? And on the other hand, what do you think that the NATO allies will expect from the United States? And a question for President Havel. Do you think that a clear commitment to take an action against Iraq will be expressed at this NATO summit? And will you support such a step? Well, first, I think our NATO partners should expect a continued positive and active presence in this most important alliance from the United States.
Zaprvé myslím, že naši partneři v NATO by měli očekávat pokračující a pozitivní existenci v této důležité alianci. Our country is committed to NATO. Naše země má vůči NATO závazek. A strong and vibrant NATO is in the best interest of America. A silné rozhodné NATO je v nejlepším zájmu Spojených So we'll států. be active and good partners. Takže budeme aktivními a dobrými partnery. And we expect the same from our NATO friends. A to teď očekáváme od našich přátelů v NATO. But it's very important for us to recognize that in order for NATO to be relevant as we go into the future, the military capacities of NATO must be altered to meet the true threats we face. Ale je důležité, abychom si uvědomili, aby NATO mohlo být relevantní v budoucnosti. Naše vojenské schopnosti se musí měnit podle hrozeb, kterým budeme v budoucnu čelit. NATO must transition from an organization that was formed to meet the threats from a Warsaw Pact to a military organization structured to meet the threats from global terrorists. NATO musí provést přechod od organizace, která byla postavena proti hrozbě Varšavského paktu, na organizaci, která bude schopna čelit hrozbám globálního terorismu. And the people of the Czech Republic should understand that the threat from global terrorists is real. These people hate freedom. They are cold-blooded killers who will take innocent life in the name of a hijacked religion. A lidé v České republice by si měli uvědomit, že tento globální terorismus nenávidí svobodu a tito lidé jsou chladnokrevní vrazi, kteří se klidně zmocní náboženství, aby v jeho jménu prováděli hrozné zločiny. Ours is a war not against a religion, not against the Muslim faith, but ours is a war against individuals who absolutely hate what America stands for and hate the freedom of the Czech Republic. And therefore we must work together to defend ourselves. A naše válka není válka proti muslimům, ale je to vláda proti jedincům, kteří absolutně nenávidí to, za čím stojí Spojené státy a za čím stojí Česká republika. A my se musíme bránit. And by remaining strong and united and tough, we'll prevail. A pokud budeme silní, sjednocení a pevní, tak zvítězíme. Já sdílím názor prezidenta Bushe a všech rozumných lidí, že lepší by bylo dosáhnout odzbrojení Iráku bez použití síly. I share the opinion of President Bush and of for all reasonable people that it would be better to achieve Iraq's disarmament without using force. Kdyby ale bylo třeba užít síly, pak se domnívám, že by aliance měla velmi vážně a rychle přemýšlet o způsobu svého angažmá jakožto aliance. If, however, the need to use force were to arise, I believe that NATO should give an earnest and speedy consideration to its engagement as an alliance. Uvědomme si, že to nejsou Spojené státy, ale evropská část aliance, která přímo sousedí s touto zemí. A zdá se mi, že zkouška jejího postoje a operativnosti a schopnosti se domluvit vzájemně by mohla být zároveň zkouškou její nové identity, jejího smyslu v dnešním světě. Let us realize that it is not the United States, but the European part of the alliance that directly borders on that country. And I believe that this kind of a test of its attitude, of its capability to reach agreement and of its operative capabilities might be at the same time a test of its new identity and of its meaning in the world of today. Final question is from Steve Holland of Reuters. Thank you.
Mr. President, you've said that you have a zero-tolerance attitude toward Iraqi violations. Secretary Rumsfeld and Kofi Annan say they're looking for a pattern of behavior over time. Which is right? Well, how do you reconcile these two? Well, I think there's, we were talking about whether or not Saddam Hussein, shooting at our airplanes, what that means. We'll deal with that. Hovořili o otázce, zda když Saddam Hussein střílí na naše letadla, co to znamená, a my se touto otázkou budeme zabývat. The United States will take appropriate action. Spojené státy podniknou potřebné kroky. The thing that's important for people to understand is what we want to see is whether or not he's going to cooperate. Je důležité, aby lidé rozuměli, že chceme vidět, zda bude spolupracovat. Whether or not he's heard what the world has said. Whether or not he has heard what the world has said through the UN Security Council resolution. Zda uslyší to, co svět řekl prostřednictvím rezoluce OSN. See, what happens is people tend to focus on the inspectors as if the inspectors are the end. Lidé se zaměřují na inspektory, jako kdyby inspektoři byli tím hlavním. The thing that's important, the final point of determination is whether or not he is disarmed. Co je důležité a co rozhodne, je to, zda bude odzbrojen. So what we're going to be looking for, and I hope the world joins us, is whether or not this man is cooperating with the will of the world. Takže to, co my budeme chtít zajistit, a doufáme, že se k tomu připojí i svět, zda bude spolupracovat s vůlí celého světa. See, the world has recognized, many members of NATO have recognized that a Saddam Hussein and Iraq, which possesses weapons of mass destruction, is dangerous. Svět si uvědomuje a mnoho členů NATO si uvědomuje, že Saddam Hussein, který má k dispozici zbraně hromadného ničení, je nebezpečný. Imagine a Saddam Hussein with a nuclear weapon. Představte si Saddama Husseina s jadernou zbraní. It's important for the Czech people to understand this is a guy who's poisoned his own people. Český lid by se měl uvědomit, že tento člověk otrávil svůj vlastní lid. He's got such hate in his heart, he's willing to use a weapon of mass destruction not only on his neighborhood but the people of his country. Má ve svém srdci tolik nenávistí, že je ochoten tyto zbraně He is a danger. použít nejenom And so therefore what we're looking for is to determine whether or not he's willing to cooperate, whether or not he has got the message that he must disarm. Je nebezpečím tedy nejenom pro své sousedy, ale pro své vlastní lidi, a proto musíme zajistit spolupráci a na základě této spolupráce zajistit, aby byl opravdu odzbrojen. The United Nations has said 16 different times you must disarm. OSN 16krát vyjádřilo, že je třeba, aby se odzbrojil. And 16 times he said, "Oh, of course I will," but never did. A 16krát on řekl, samozřejmě já to udělám, ale nikdy to neudělal. And so the game's over with. We're through with that. Ale tato hra už skončila. And now he's going to disarm. A teď se odzbrojí. One way or the other. Tak či onak. In the name of peace, he will be disarmed. Ve jménu míru bude odzbrojen. Thank you all. Děkuji vám všem. The press conference is over. Thank you very much.